Čau lidi, toto je můj další bezdrátový přenos elektrické energie. Teď se koukáme na přijímač, který je tvořen cívkou a dvěma antiparalelně zapojenýma LED diodama. Takže když je v této poloze, tak svítí tato LED dioda a když ji otočím, tak se rozsvítí ta druhá. Pod stolem mám nalepený vysílač a ten je někde tady, cívka vysílače, takže když s přijímačem pohybuju a vzdaluju se od vysílače, tak LED dioda mění svůj jas. Teď se díváme na to, jak jsem si dost pod stolu škaredně nalepil vysílač. Vidíte, že přibližně na 12 cm LED dioda začíná svítit. A teď můžeme vidět, jak fungují dvě antiparalelně zapojené LED diody. Vidíte, že když to naklápím, tak na tom závisí indukce a její polarita. Tady už můžeme vidět vysílač i přijímač. Je zde taky schéma a možná nám to připomíná JoulTief. Je to v podstatě JoulTief, akorát že cívky mají mnohem více závitů, protože když tam dáte méně, tak se nebude dostatečná magnetická vazba na to, aby se oscilátor rozkmitál. A nemají jádro. A další rozdíl proti JoulTiefu je, že místo bipolárního transistoru jste použít unipolární transistor MOSFET. Konkrétně je to typ BUZ11, který má ochrannou diodu antiparalelně k transistoru a v případě, že používáte MOSFET, tak je taky důležitý mezi gate a minus dát zenerku aspoň nějakých 18 V, protože, jak už vyplývá ze zkratky, jedná se o metal oxid silikon, takže tady je teda metalový nebo kovový gate, ten je otizolovaný oxidem, a tady je křemíkový polovodič. No a když tady máme víc než nějakých 20 V na ten gate, což se tady klidně naindukuje v té cívce nějaká špička, tak se nám ten oxid prorazí a můžeme MOSFET vyhodit. Takže z toho důvodu je tady zenerka, která při nějakých těch 18 V se otevře a udrží tady napětí 18 V. Takže opravdu důležitý, je zbytečný jak to zničit v podstatě 25 korun kvůli takový hloupý chybě, že tam zapomenete. Toto zapojení s MOSFET transistorem jede asi od 3 V a na ty 3 V mě to odebírá 1 A ze zdroje. Odpor do gateu je 1 kΩ, zkoušel jsem ho v jednom směru přemostit diodou, tak jsem to doporučoval u JoulTiefu s bipolárním transistorem, ale to nevedlo ke zlepšení a spíše to zhoršilo. MOSFET tolik netopí, ale přesto je na chladiči. Chladič je naprosto zbytečně velký, je to odřezek toho, co jsem našel v počítačovém zdroji. Nechtělo se mi hledat něco menšího. Teď asi po 10 minutách provozu, co tady natáčím tohle video, je mírně teplý. Má takových 40 stupňů, bych řekl, možná trošku málo víc, ale ruku na něm není problém udržet. Cívky jsou tady klasicky zapojené, to znamená vynuto dvěma dráty současně a pak je to zapojeno tak, aby byla jakoby odbočka uprostřed, která vede na plus a jeden konec přes odpor do gateu a druhý konec do drainu MOSFETu. Obě cívky jsem udělal z poměrně starého telefonního drátu, kde bylo 4žilný vedení, takže dvě žíly, ta oranžová bílá jsem použil na přijímač a druhá bílá a modrá jsem použil na vysílač. Akorát takovým hloupým paradoxem tady je to, že na tento bezdrátový přenášet energie padlo mnohem více drátů, než kdybych natáhl drát přímo od zdroje k LED diodě. Protože to funguje stejně na nějakých 15 cm max. Nicméně myslím si, že třeba do školy, když potřebujete před spolužáky se předvést a přes knížku si rozsvítit LEDku, takže je to docela dobrý.